Ahoj, mé jméno je Leona Šenková. Jsem asi zpěvačka a taky moderátorka na Rock Rádiu. Dneska se nacházíme v Aza nábytku. Před 4 lety jsem si koupila novou postel s madracemi a tak jsem si říkala, čím se to asi stalo, že se mě ty madrace po 4 letech rozložily. Rozhodně jsem nelenila a zkusila jsem si napsat na webové stránky Aza nábytku a dneska jsem tady. Já si budu vybírat nový madrace, tak jdeme na to. No a před Aza nábytkem už na mě čeká Martin, který se o mě po celou dobu staral. Ahoj Martine. Ahoj, já tě tady vítám. Rád bych tě pozval k nám na showroom, aby jsme se šli podívat, aby si mohla vybrat ty nové madrace a u toho bych ti rád představil třeba i naše nějaké další produkty, co by tě mohlo zaujmout. Tady máme typ madrací, co máš na posteli. Jakou by si začal? Já bych začal touhle s tou, protože ta patří k těm nejoblíbenějším. To je ta T4 Bonel. Tak, to je docela příjemný materiál. Zkusím další, jako bys nabídl jako druhou. Vyzkoušej o půl stupně měkčí. Dobře. Pojď na to. Abych vám tady nezničila. Tahle je možná za mě příjemnější než tahle. Ale máme tady ještě jednu variantu. Máme tady tu nejtvrdší, nejpevnější variantu. Jo. Tak to bych možná potřebovala vzhledem ke své postavě já. Ale uvidíme. Krásný, já jsem ještě nikdy takhle na posteli netočila. Ještě taky zkusím. Tak to je hodně vtipný tohleto, přátelé. Tak já ještě hopsám po celou dobu. Vybrala jsem si taštičkovou madraci. Myslím si, že budu na ní spokojená. Tak vám ještě zahopsám, ať se máte u obrazovek čemu smát. Takže jsi opravdu pevně rozhodnutá. Tuhle madraci budeš chtít, jo? Ano, ráda bych si ji vzala. Dobře, takže já zajdu za chlapama na sklad, zařídíme to, ať ty madrace připravíme, jo? Super, děkuji. Tak jo, bezvadný. Jsem rád, že se nám podařilo vybrat novou madraci a v tuhle chvilku bych ti rád ještě ukázal náš nový showroom, kde tě provedeme jako první, jako našeho nového váženého hosta, kde máme novinky, luxusní postele a další produkty, které by tě třeba mohly zaujmout. Schválně řekni, co se ti líbí, co by tě zaujalo. Hele, tady je ta nová sedačka. Na tu jsem se koukala, já si na ní sednu můžu. Určitě. Koukala jsem na webu, že ji máte. Hele, to je naše novinka, to je boxspringová pohovka Torino, je určená na každodenní spaní. A můžeš mi to ukázat, jak se to rozkládá? Samozřejmě. Děkuju. Dáme si na stranu taburetek, nahodíme polštáře. Jo, a můžu i tenhle vyhodit? Určitě. Dobře, tak já to tam takhle... Hele, rozklad, ten je snadnej. Chytneš to ze spoda. Jo. Složíme záda. Tak to je rychlovka, opravdu. Otočíme madraci. Dáš deky, můžeš spát? To je krásná práce teda. Nechceš tam lehnout se mnou, že bychom to zkusili? No, klidně můžeme. Jo, a každý budeme zvlášť. No jasně. Takže takhle to je. A takhle to pak chodí i v manželství teda. My nejsme manželé, to vůbec ne. A jak se to zase skládá zpátky? Otočíš. Aha, tak to bych ještě pochopila. Tohle taky. Otočíš madraci. Dám ji tam zpátky, přisunu taburetku. Dám polštáře a mám z toho zase gauč. Je to tak? Můžeš koukat na telku. Martine, když už jsem tady, já mám ráda takový ty speciality v tom životě. Máte tady nějakou novinku a nebo spíš nějakou specialitu, kterou bys mě ještě představil, ukázal? Určitě. Hele, máme tady novinku, postel Jarma. Ta postel v sobě ukrývá několik schovek, tak jsem zvědavej, jestli se ti podaří najít. Co tam bude v těch schovkách? Nebudu nějak... Jak se překvapit. Překvapená. No, tak já vím, že vždycky v pohádkách měli pod madrací takovou skřínku na peníze. Zkus dát pryč ten velký polštář. Ty brďo. Tady je nějaká schovka, jo. Počkej, tady nějaký klíček. No, to je schovaný trezor. Takže jsem to trefila správně. Trefila jsi to správně přímo pod polštářem, ano. A je tam něco teď? V tuhle chvilku ne. To čeká vlastně na nový majitele. Přesně tak. Martine, já ti moc krát děkuji za tvoji dnešní tady ukázku, nabídku. Budeme stavět dům, tak aspoň vím, na koho se můžu do budoucna nadále obrátit. A co ty madrace, myslíš, že už budou připravený? Už jsem dostal info, madrace jsou připravený, můžeme jít naložit do auta, máme hotovo. Dnešek jsme úspěšně zvládli, madrace si vybrala, jsou připravený v našem rozvozovém autě, dovezeme tě domů a věřím, že budeš spokojená. Tak já už frčím a budu se těšit, až mě madrace přijdou domů. Když den se změní v noc, my máme řešení. Pohovka snů od Aza nábytku, každý den je potěšení.